Ahojky krásky, vítám vás u dnešním videa. Dneska budeme rozbalovat zase Bernus Box a tentokrát Bernus Box za březen. A... Jumex, ne? To už asi nebude o tolikátý v řadě Jumex, takže no, tam bude něco dalšího dobrýho. A je to dneska teda jako hodně těžký, byl těžký. No, já to nezvládnu. Co je to těžký? Kolik to má kilo? Dvě. To nejsem snad ani to víc, ne? To vím. Tak. Nejtěžší je tam z toho ten časopis. Časopis bydlení, tak na ten se podívám, tak třeba získám nějakou inspiraci, že jo? Počkej, to zkusím dát do toho nějak. Tak, jako první je tady Bohemia chips s příchutí pečené kuře. No tak to hned rozbaluju. Ježiš, to je slaný. Je to dobrý. Je to moc dobrý, jenom trochu hodně slaný a to já jako solím to hodně. Přijde. No, mně to teda přijde hrozně slaný. Tak? Ne. Mně to přijde slaný, ne? Máš to nechutě. Tak, já mám tady makovky. Jsou extra makové. Jsou to takový ty krekry, kde je ten mák. A mám asi rozbalit? Jo, ochutná. Jasně, ochutnáme. Takovýhle krekry. Tak medvídek. No. Ale zase málo slaný. Jsem spolu. Jak jsem měl. Kůže lepší. Ale jsou fakt dobrý. Ale jo, extra makový. Takový jemný. Dobrý. Dál, tu máme, co si vezmu. Je tady nějaký Obelix, ale asi to bude nějaký energeťák. Nealkoholický nápoj, ochucený, vitamín B, blablabla. Není to nějaký to pitíčko, jak minule. Jo, jo, já myslel, že to vypadá to jak energeťák, tak jsem myslel, že to je energeťák, ale není. To mě nestřelo. Ale voní to jako energeťák. To. Jako třeba to je energeťák, to je nebyl. Tož. Kuchni. Kde to je? Ale bych ne. Dětský nápoj, no tak to není. Ale chutná to úplně jak energeťák. Jak Big Shock. Ochutný. Ale to je takový to sladký pitíčko pro děti. Jo, ale chutná to úplně jak energeťák. Fakt jako Big Shock. Že jo? Ne. Ale mi to přijde jak ta malinovka. Takový to dětský malinové pitíčko. Ne, malinovka byla taková fakt jako vyložení limonáda, ale teď to chutná úplně jak energeťák. A není to třeba s bublinkama, jakoby, jako to, no, jakoby to pitíčko dětský, ale s bublinkama. Ne, fakt to chutná, mě to fakt jako připomíná úplně přesně jak Big Shock. Tak, a tady vítám druhou pletovku a jsou to krušovice 1.0. Je to půl litrovka. Je to s oficiálním reklamou na hokej, který se koná teďka v Praze. A já samozřejmě mám listky, takže se kouknu a půjdu podporovat Češi. Češi do toho. Krušovice. To teďka rozbolovat nemůžem, protože já pivo nepiju a on řídí, takže smůla. Takže to asi bude pro tačku, viď? No ti to tu klidně schovám. No, proč já? Nevím. Takže je tu nějaký od značky Balkony, jsou to nějaký takovýhle pišingy. Takovýhle, jak se tomu říká, poplatky? Pišinga, to by řekla babička. Tak ochutnáme pišinger. Maria, hrozný slov. Až si vytáhneš po druhý, tak si zasměješ, co to je. Pišingy. Prčic.
Ještě druhou si rozdělej. No to jo, ty to chceš na půlky udělat. Ne, ale mě to nejde. Ukaž to. Už, ale hrozně se to drolí. Ježišmarja. Proč nechci dělat nepořádek? Pšing. Bez prvku. Já tě jsou s papám, takže až prostě mak. Moc dobrý. Dobrý pišink. Dobré pišink. Tak, já tady mám známou tyčinku. Korny Big Fruit. Je to jahodová tyčinka. Korny hrozně moc dobrá. Je taky chutná. Kupuju si ji, ale kupuju si ji čokoládovou. Jestli víš, jak jsem měl v Praze. Jo. Takovou s tím ještě polevané čokolády dole. Jo, to mě tady tyčinky nechutné, to už je. Je hrozně chutná, je hrozně výborná od Korny, to jsou jediný tady takový celozrnné tyčinky, které já si kupuju. Tak si to rozbal. Jsou fakt výborný. Já to teda zase jako risknu, abych to teda ochutnala, no ale. Však jsi měla tu čokoládu ode mě už, Korny v Praze. Já si to nepamatuju. Hrozně dobrá, ha. A to je matroš. Slepený. Vypadá a jsou úplně, jsou to jediný celozrnné. Ale hrozně hezky to voní. Jsou to jediný celozrnné tyčinky, které fakt jím. To je hrozně dobrý. Třeba celý si to tam naří. Výborná. Hrozně umilu takovouhle. Tohle není tak špatná. Korny, výborný tyčinky Korny. Hrozně moc umilu. Jo, tady tam je docela chutná. To bych i dokázala sníst. Teď si tam ten zázrak, který jsem si četl. Tohle? Ne, to druhý. A co? To v rohu. To se mi nelíbí, to nechci. Káč, to vytáhnu já, protože to je hrozně. Je tady zase taková ta bez laktózy, tady ta smetánka od Megle. Já jsem doufala, že to bude, nevím, jak jsem viděla jahodu, tak jsem myslela, že to je jahodový mlíčko, ale není, je to smetana ke šlehání, takže tu určitě využijeme třeba do omáček zase. Ta byla minule fakt moc dobrá. Takže to je super. Tak já si vytáhnu ten zázrak, který jsem si četl. Takže tahle tyčinka. Jsem kaštanová. Je to čokoláda tyčinka s náplní liskových oříšků a kaka. A je to taková ta něco na způsob kaštanů ledových. Ale jako není to tak, ale má to takový podobný typ. Já jsem tak přeslazená. No, dneska nás chtěli, ať jsme sladcí. Ať je cukrovka. Jejte, takováhle. Takový naleštěný. Je to prostě podobný. Připomíná to prostě podobně těch kaštanů ledových, no. Jestli to víte, myslím, že víte, jak vypadají ledový kaštany. Hej. Au! Pozor, je to tvrdý. Jsi jako ledový kaštany, no. Jsem kaštanová. Hořká čokoláda, chutná to jak čokoláda na vaření. Taky dobrá tyčinka. Já čokoládu na vaření úplně miluji, ale si no, vždycky... Já jsem také vždycky jeden čas jedla, teďka zase... Já si koupím vždycky od Orion. Jo, tu dlouhou. Tu dlouhou zase nekupuju. Já jsem si... normální. Jednou jsem si koupil po zápase dlouhou tu čokoládu, celou jsem už zbaštil. Ježiš, to by... Nejlepší úplně tady ty... tyčinky. Pak můžeš klidně sníst. No a tady myslím, že v tady tom boxu bych sníl snad všechno úplně. Takže asi to nějaká hoštice. Dijonská. Už je to zase pro nás, ještě jsem si to nevytáhl. Takže dijonská hořčice. Podle... Já mám pocit, že máme ještě snad někde tu minulou nějakou. Už jsem se to naučil, není to dijonská, ale je to dijonská hořčice. Takže hořčice, to se nám bude tady stát další hořčice. No, už jsem se to naučil, už jsem trošku zabádal do kuchyně a už vím, že je to dijonská hořčice. Ano, další. Jo! Tak, teď vám ukážu konečně, co jsem si tam teda našel. A bude to něco na způsob asi dižonské hortice, ale je. Yeah. Tak ne, tak tatarská, ománská. Už se mi z té čokolády úplně plete jazyk. Takže, tatarská ománská. Poctivá, je to od Vitany, klasická tatarská omáčka, co k tomu říct, Vitana. Já tatarku nevím, takže naši si to dají. Tatarka výborná, dává se krásně, když
se dává tatarská omáčka. Já nevím, prostě příloha, nějaký maso, řízek. K řízku? Řízek, hranolky. No, řízek, hranolky, tatarská omáčka. Parádě. Tadá! Au, bydlení. A já vytahuju poslední věc, což je nějaká marmeláda a je to extra lesní plody, džem, mňom. Takže ten bude úplně dobrý. Ježiš, podívejte, úplně takutý. Wow, kapalina obsažená v tělesu. Takže takováhle super dobrá hořčic, ale... To hořčice. Ty se z té diorské hořčice. Co to je? Marmeláda, džem. Takže ta bude moc dobrá. Tada! A trošku. Tak, dobré. Takže v tomhle boxu byl úplně vynikající. Ta čokoláda hořká, výborná. Ty krekry a pitíčko, super. Myslím si, že tenhle box se vydáří úplně podle našich představ. Sice nebyl Jumex, ale... Prosím, příště Jumex. Ale naplnil to skvělýma tyčinkama. Jsem kaštanová brambor. Kaštanová. Bohemia a těma, co jsi tomu říkal, tam ty čtverečky, tady ty, jak jsi tomu říkal? Pišingr. Pišingrama a tatárská, dižonská hostice a pivo krušovice a... Všechno super, kromě piva. Všechno super, prostě myslím si, že se to fakt vydařilo a jen myslím si, že tenhle box na jedničku, dostane na jedničku a myslím si, že aj tady ty naše folie nás velice zabaví na celý dní. Tak jo, tohle je teda celý video, doufám, že se vám líbilo a že jste se u toho videa pořádně slintali. Tak jo, mějte se krásně a zase příště. Ahoj! Bye.